Letošní sezóna Českomoravské ligy byla pro třebíšské baseballisty více než úspěšná. Pod vedením nového trenéra Briana Smise se po dlouhých 12 letech probojovali do play-off. V němž se dostali až do semifinále, kde narazili na vítěze základní části Tempo Titans Praha. Po prvních dvou zápasech, které Třebíšce hrála v Praze před minulý víkend, byl stav nerozhodný 1-1 a série se přesunula do Třebíče. Zde se minulou sobotu odehrály další dva zápasy. Výhodu domácího prostředí však Nukleárs nedokázali využít. I když v prvním zápase dlouho vedli, nakonec vše rozhodla osmá směna, kterou Tempo otočilo výsledek na konečný stav 5-3. Naděje ale přesto pořád žila. Pokud by další domácí utkání Třebíč vyhrála, série by se rozhodla v Praze. Tempo ale mělo již od počátku dalšího zápasu vše ve svých rukou. Rychle přidávalo body, aby nakonec Třebíč deklasovalo velkým rozdílem 13-4. Pro třebíčský celek tak poměrem 1-3 na zápasy skončila nejen tato série, ale i letošní sezóna. Postup mezi nejlepší čtyři týmy naší druhé nejvyšší soutěže lze ale po předchozích hubených létech považovat za obrovský úspěch.